planetě. Kdo mě nezná, já jsem Maser.cz a tuhle hru musím streamovat přes obrazovku. No, ještě se radši přesvědčím, jestli to všechno běží. Pojď. Ne, takhle. Protože mi to tady ukazuje nějakou hovadinku. Jo, běží to. OK. Nevím, jaká bude kvalita, je možný, že to bude trošku rozpixlovaný nebo i chvílema více, protože tam je strašně moc efektů a chci vás požádat, kdybyste byli tak hodní a třeba řekli, jo, ještě je to moc nahlas, nebo to trochu přidej a bla bla bla. Jinak na Twitchi, na YouTube a na Mixeru, já vás tam vítám vřele. Tak. Profil jsem si nastavil jako stream. Autoukládání, obtížnost kampaně nechám na normál. Nevím, kam se dostanu, dá se to možná odehrát, co si vzpomínám, celý asi za 3 hodiny, tak jdeme na to. Je to dokonce i s českým překladem. Vítej. Prepare for preliminary chemical wash. Oh, I need you to stick close to me. They do things a little differently here. This is Area 51 after all. Follow me, specialist. Tak jo. Oh, you ready for this? Až hlavní hrdina Let's je load out the rest of your equipment. pušuju. Jako, tady si vezmu zbraň, mě to řve do uší, já nemůžu mluvit. Já mám pecky a on to dělá bordel. Tady si vezmu zbraň. Vezmu si nejdřív 9, půjdu na střelnici. A tam vystřelím panáky. Ovládání takový trošku starší, takže se nedivte, když to bude vypadat jako když je. Ježišmarja, on se neumí trefit. Oh, but they're standard issue at Area 51. Get one from the weapon locker, soldier. Jo. Tak mi to dej. Standard issue pistol, fully equipped. To moje první zbraň. Cole, join Crispy at the range. As you can make it, Cole. Step on over to the range and fire off a few shots. Make your mommy. Cole, buddy, why don't you grab some ammo and we'll have a little shooting contest. Tak máme tady klasické vyklánění vlevo a vpravo kvéčkem. Já si musím vzít náboje. Ready to get schooled, Cole? Okay, Cole. First one to hit all 5 targets takes home the prize. Můžeš mi něco říct dalšího? Erkem pro nabíjení tvé zbraně. Už jsem to teďka udělal. Ready? On your mark, get set, go! That's one. And 2. Tak bože. 3. Ha! Oh, son of a bitch! Dobrý, nehází mi to zpětný zvuk. Let's not keep them waiting. Move out! Tak, už můžu odejít, půjdu si pro skener a další zbraně. Tady když půjdu, tak mi to zavřou. Takže na to prdím. Okay, gentlemen, let's go. Jak bylo docela těžký udělat náhledák. Přemýšlel asi hodinu tady nad tím. Předělával. Pokud jste neviděli Beyond Two Souls poslední, samozřejmě, že tam je ještě nějaký extra, tak na to se taky podívám s váma. Tak bych byl rád, kdybyste se podívali, jak já jsem vůbec zakončil ten příběh. Co to bylo? Okay. Někdo tu nechal nohy. Kluci se připravujou. Já chci skener. Jinak, Ečkem se tady věci neberou, berou se tabem.
Když je potřeba oskenovat dokumenty nebo cokoliv jiného, mrtvola bude mluvit. Skener vám pomáhá tady v té hře, když potřebujete něco hacknout, přijít na kód a tak dále, a tak dále. Jinak nebojte se, tady jsou i zbraně, jako ve Wolfensteinovi. Podobný, je tady dokonce i brokovnice, takže bude zábava. OK, tak jdem. Teďka se půjdete podívat frajeři prostě tamhle dolů a vyčistíte to tam. He's compromised the elevator and blew up that transport truck. There's no telling what he'll try to destroy next. Most of our men are down below, leaving us understaffed. Ramirez, I know this isn't your line of work, but I need you and your team to help in the search. Okay, man, we're breaking into two groups. Cole, go with McCann. Me and Crispy will handle the copter bay. Dobře, já půjdu s někým jiným a ty půjdeš tady s doktorem. We gotta search the shooting range area. Look for anyone suspicious. Největší běh je tohleto, no, jako. Hej, kurde, ty vole, kdo to tady schodil? Mařit. A tady si můžu pozbrojit. Jinak nábojů tady je sice hodně, ale nebude vám stačit, vyhni. Červenej. Jo, už běžím. Okay. Tak jdem na to. Útok. Ramirez, man down. I repeat, we have a man down. We're in pursuit. Over. Grenade! Ups. Shit. Cole, I'll circle around. You follow. Jo? We'll catch him in a crossfire. Je tady i snipa, koukám, tu jsem neměl. Nebo útočná puška. Já musím jít zabít toho sičáka tady. Kurde. Ahoj. A střílej, když je to neprůstřelný. Že bych na streamu umřel. Šmejtka. Ani křídla nemají a stejně klítají. Tak, plivaj. Man, what is going on? Government's gotta be in way over their heads here. This is some scary biotech. Captain, Cole got the guy, and we're coming in. We'll send a team to recover the body. Don't bother. There's nothing here. I'll explain when I get there. Out. At least we protected that truck he was after. Wonder what it's carrying. That's so important. Streamlabs trestá stream element za kaplok. OK. Já to budu muset psát malejma, ať tady. Jo. Tak, paráda. Jej, jste mi zavřeli. Good work, Cole. Ty má ještě dalšího dobrýho. Je dobrý občas šmejdit jako? Okay, man. The elevator should be fixed. Let's move out. Tak, teďka si jedem vejtahem a tam bude plno těch hemzáků a infikovaných. Okay, Bravo. We lost contact with Has Team Delta 16 hours ago. Link up with them and report your status. Godspeed, gentlemen. Yes, sir. We're counting on you. We hope you enjoy your stay at Area 51, America's foremost covert government resort and spa. Crispy, shut the hell up. Co taká čokoláda? Ketchup tady dneska nečekejte, vážení. Hluboko v podzemí. Nemají chybu.
tam má být. As we descended into the base, I realized just how large it was. Musíte čekat ty artefakty. Everywhere we looked, we saw secrets. Spy planes, banned weapons, and a lot of scared people. The virus was designed to hide in its host. Those infected began to mutate in 4 hours. What they lost in humanity, they gained in strength. The command staff thought they'd responded fast enough. But the protocols had worked. But the virus was contained. The government had no choice but to respond with extreme measures. When we finally arrived, it was almost with a sense of relief. To start the mission, to do something, anything, meant an opportunity to forget what we just witnessed. Pokud se nepletu, 2005. Ethan Cole, přísně tajný. The scientists who work at Dreamland are rumored to be some of the most brilliant minds of the world. A titulky jsem nenašel. They must have seen everything. Jako tady ve hře, ale jinak překlad existuje. And yet they're terrified of what's beyond those doors. The doors I'm about to open. Lucky me. Horká zóna, no, to trošku tady bude horký. Vařil Beďa, vařil drát. Nechtěl si na to. Víte, hoši, vlažte situaci. Je jich tady strašně moc. Jo, některý hajzlici vybuchujou. A jdem si pozbírat náboje, než to zmizí. A Steam. To jsou oni. Tak, cíl splněn. Poběžíme dál. Tak, tohle jsou lékárny. A máte tady jeden život, jo. Hra se ukládá automaticky. Teďka uvidíte jako Fixmanovi, první mutaci. A co si špatnýho snědlo? Udle! Okay. Tohle už jsou trošku odolnější zmetci. A tady bude veselo. Boing. Skáčou i tady pak ze zhora. Tak, jdu války. Musíte mít dostatek nábojů. Kde jsou? Ser nestíhá. Šaj na mě, nebo budeš teplej. Počkat, vyzbíral jsem to tady všechno. No. 5 granátů mám, což je dobrý.
Jo, Fkem si zapnu baterii. To si musím dávat majzla. Tak, pojďte. Prčit. Tak. Nikoho nevidím, frajo. Teďka je dobrý, když si zalezu do jednoho z těch koutů. Nebo je. Trošku nesmrtelný, ale nevadí. Můžu to oskenovat, nebo už je to všecko? Tak, kyslík, dusík, stopa neznámá, 20, žádná celá 25%. Naberu ještě náboje. Dokumenty, tady nic. A. Munice je všeho dost. Fuck! Trčit. Boing. Neřekl bych. Nepojďte oši. Všichni. Chraňte se. Okay. Nebyly tady nějaký dokumenty? A. Ale potřebujete, když si chcete zpřístupnit, co se tady vůbec děje, abyste věděli, co další dodatek. Tak. Vylez ven a pojď dovnitř. Command, the power's still down. Can you give us a grid on that generator? You're close. According to the blueprints, you should be able to reach it through an access point at the base of the room. Okay, McCann. You and Cole just volunteered. Find a way to bring the power back up. Protože je to stará hra, hraje se to výborně. Tak jo. We're on it. Cole, with me. Počítačový sál, ježiš, on je to na druhé straně. Já jdu s ním, no. Otevírej. Hostiles. Hit me. Stop it. Friendly. Hit me. No já do něj nemůžu. To nebude stačit. Vážení, to stačit nebude. Cole, we can't go any further if we don't get this door open. Hustle and find that power room. Now. Máme toho velkého zumetka. Máme čas, pokračujeme dál, dělej. Tak. Vzpomínáte si tenkrát... Vzpomínáte si tenkrát, já nevím, u jakého streamu to bylo a hry, jak bylo silový pole a já jsem se tam škvařil? Tady se to může stát také. A velice vážně, bez nějaký srandy. Koukejte. Tada. No a tamhle nevylezu, tam je to blokované. A já musím k tomu panelu. Onem. Ah! Jo, tohle mi budou dělat na streamu. Okay.
Command, the power's still down. Can you give us a grid on that generator? You're close. According to the blueprints, you should be able to reach it through an access point at the base of the room. Jestli nemusím zase tam. Okay, McCann. You and Cole just volunteered. Find a way to bring the power back up. We're on it. Cole, with me. Dobrá, pojď za mnou, Koule. Kouli, válej. Počkat, kudy to bylo? Tady, že jo. Tak dělej, už to otevřím. Dělej. Si poradí. No já nebudu plácat náboje, on to vykryje. McCann, status. We found the generator room. We'll have it up in no time. Jsme u generátoru. I think I've got control of it from here. Cole, find the control system for the power. It should be up on that catwalk. Tak. Druhý pokus. Počkej. Pojď. Wow, fuck. Tak, ještě nahoru. Dobrý. Dobrý. To je úplně v pohodě, nic neděje. No počkej, ty chceš po mně, abych to vypnul? Daj, musím stát rovně. Tak to potvrď. Nebo to mám naskenovat. Čistý. To nejde. Captain, McCann here. The power is up and we're heading back. Jo, už jdu k tobě. Holy shit, McCann! Watch your six! You motherfucker! Man down! McCann! Takhle se zavírají rajčata. Takhle se sázejí rajčata. OK, hoši mají problémy za chvíli. Command, McCann is down. Request permission to evac. Captain, you must proceed with your objective. That's bullshit! McCann's dead. Did you miss that part? Crispy! Your insertion point has been overrun. There is no going back. You need to keep moving. Roger that, Command. Bravo, what the hell? We're leaving McCann? Crispy, we don't have a choice. We need to keep moving. The quicker we do this, the sooner we're all out of here. Stay focused. A jdem zabít tu hordu, co tady je. Pojďte. Fucking hell, hold them off! Třeba bych ještě druhou gunu. Hele! Se postarají o ten zbytek, aspoň doufám. Ty vole. Zrovna teď musíš koupit. Okay. Command, the power's still down. Can you give us a grid on that generator? You're close. According to the blueprints, you should be able to reach it through an access point at the base of the room. Okay, McCann. You and Cole just volunteered. Find a way to bring the power back Neříkej, up. že mám jít zpátky k tomu. We're on it. No tak. To mi děláš hrou na schvál.
Když to není chyba ovládání, abych nemohl do toho dostreamovat. Neběž, nejsme na pláži, kámo, nejsme na pláži. Ty si tady hraj. Já jdu. Aha, nejdu. Nemáme čas, vypněte to tam, no. Tak dělej, no, hurá. Vzduř, Jakube, vzduř. Got control of it from here. Cole, find the control system for the power. It should be up on that catwalk. Pojď. Ups. Jo, ty dokumenty už mám oskenovaný. Top secret. Teď se to trochu plete. To víš, že jo. Se beru ještě to ammo. No contact. Protože mu to teďka neutrhlo hlavu. Doktorské, jak to, že máš hlavu? No, tak já jdu dole. Zvláštní. Odstřelil granát, to je fajn. A tady se suší prádlo, vidíte? Ježiš, co mám dělat nahoře, když jsem tam už byl? Doktoráku jeden. Oh bože, ona neproběhla cutscéna. A jo. Už jsem tam byl, do prči. Tak tam máme jít. Tak to mě teda podělej, kozu. Sami jste viděli, že ta páka se sama pohlá, já jsem ji nepoužil. Tak, teďka tady zbytečně zemřu a zbytečně jsem vystřílel náboje. Pojď, to dám. A já se divím, že doktor žije. Jo. Takovej fake. Captain, McCann here. The power is up and we're heading back. Jo, už se vracím. A je dobré, že tady můžu nabrat náboje. Tak jsou tady i duální zbraně, že máš máte ve obou triko. Tak, papriky se ti nelíbí. Ale já ji mám rád, frajere. No. Command, McCann is down. Request permission to evac. Captain, you must proceed with your objective. That's bullshit! McCann's dead. Did you miss that part? Crispy! Your insertion point has been overrun. There is no going back. You need to keep moving. Roger that, Command. Bravo, what the hell? We're leaving McCann? Crispy, we don't have a choice. We need to keep moving. The quicker we do this, the sooner we're all out of here.
Stay focused. Take cover! Hold them off! Tak, jdeme na ně. Hold them off! Já se budu kryt trošku. Ups. Jdej si zdravý. Ne. Já nekecám, když mluvím o dual. Tam bych měl... Fuck this! Jo, fuck this. Takže... I hate leaving McCann behind, but I know we have to move on. If we don't stay focused, we'll become part of the body count. God only knows what the hell that thing was. I grieve for McCann. Tohle je peklo, but I can't help vážení. thinking. Je peklo. Am I next? Pátrání. Command, this is To Bravo. už bude více zábavy. Awaiting further orders. Vydržíte, bude ještě Bravo, více this is zábavy. command. A když Team vydržíte Delta ještě uploaded a více, sit budu rep mít to ty the comm brokovnice. center, but the net's down and we can't access it. We need that report. I am transmitting the coordinates to the comm center. If Delta is no longer at that location, retrieve their sit rep and report in. Roger, Command. Bravo out. Okay, team. Tak už máme. Where's the major? Find that comm center. Už máme o jednoho méně. Fire at will. Move it! Další mrtvej od nás. A jo. Area clear. Neřekl bych, že je to vyčištěný, ale dobrý. Trošku jako Killzone, jestli víte, co to je. Dobrý. Naskenovat počítač. Tak jdem skenovat počítač. Cole, we can't proceed without that sit rep from Delta. Jo, počkat. Scan the computer in the comm center. A tady bych málem zapomněl. Cole, hurry up. We need to find the location of Delta. Ano, 3 metry, tady za zdi. Doufám, že nemysnu ty brokovnice. Tak jo, je tady ještě něco? Ne. Nerad bych něco přehlíd. A, tady. Karta. Ohlásit se zpět Ramzesovi, nebo jak to je? Command, this is Bravo. We've retrieved Delta's sitrep. Sending now. Potřebuji ruku. It appears Delta's last intent was to secure the weapons testing facility and hold until relieved. Go get them. Command out. Let's get going. We get Delta, and then we extract. Nemáš zbraň? Pro sebrání brokovnice. To co? Co to tady meleš? Jako... Take point and move it. Yes, sir. A jo, tak jdem. All clear, sir. Další náboje. Když on to bere tak stupidně. Ani křídla nemají a stejně budou lítat. Sergeant, have you seen another hazmat crew down here? Yeah, you're headed in the right direction. Team's orders are to secure this area. We'll cover your 6. Thanks for the assist.
Okay, moving out. Tu nešli aspoň. Crispy, you're on door duty. I'm on it. Mány. Clear. Marshmallowny. Dělej. Čau, mám ochránit, jo, kdyby vás to zajímalo. Pojď trochu. Move in. Base under full lockdown. All security personnel report to designated escort. Já jsem asi mysnul tu brokovnici, to jsem naštvaný. Pojď tady byl. Secure. Sir, you might want to take a look at these jars. Stow it and move it, Crispy. But sir, I think those are tracks. Keep moving, Crispy. Roger that. Vůbec nevadí, že tady lítá kabel, mohl tě usmažit, že ne? Tak jo, jdem na to. Got it. Take positions. Help secure this area. The balcony! Watch the balcony! Careful. Do prdele. Tak, tady je rozsvítím. To jsem nepočítal, frajere. A louci. Ty co, já musím najít tu brokovnici, ona je tady někde, ale já nevím kde. Let's get a move on. Mezi tím o to postaraj. To nechci na sobě, nemám rád. Uj. All clear? Yeah, all clear. Base under full lockdown. All security personnel report to designated ESCON perimeters. No, já jsem to nesebral minule. Upsaj! Evul. Je. OK, takže nahoru. Tady to nebylo. Kámo, kámo. Poši, já chci brokovnici. Tak, teďka budu muset sehnat kartu. Máš zbraň, se bráníme brokovnice men. Tak do prčic, kde byla? Nebo to je až dál? Tady? Nemám čas. Tady je ta ruka. Vem si ji, prosím tě. Tady není. Tou rukou si otevřu přístup. To je. Granáty. Neznámá životní forma. Prosím, vem tu ruku. Dobře, nejdřív to oskenuju. Kyslík. Se cuká nervy. Jo, máme ruku.
Já jsem ještě přístup nemám. Zbrojnice, kde byly tam ty další dveře, když mám ruku? Víš, že jo, já se tam přijdu podívat, ale nejdřív teďka prozkoumám, proč jsem nemohl vybrat tamto. Říkejte mi, že jsem to obešel. Co to je za braj, no. Je zavřený. Pak je tam budu bránit, takže není kam pospíchat, asi tak minutu, 2 je tam budu bránit. Brokovka Moon. No jo, ale tak jako do prčic. Nebyly ještě dveře dole, asi ještě, jo, vlastně dole bylo něco. Zdůř, osmičko, vítej. Tak si to tady ještě projdu, pak půjdu dolů a pak teprve půjdu za těma sičákama a pak teprve budu moci jít sem. Tam plácnu ruku. No. Takže tady broka není. Asi až pozdějc. Tak. Tady je všecko zavřený. Ne, to muselo být někde tady, vážení. No ne, potřebuju ty dveře. Ale kde? A je najdu, nebojte se. Kečka nechci, ty mám. To je dovolené. Jsem chtěl střílet. Kdyby to bylo tady. Hele, něco na oskenování. To jsou ty pavouci, co po mně šli. No jasně, no. Ty chci. Strašně moc. Aspoň tak 3,5 tisíce na tomhle celým. Jak to nemá cenu. Kde byly ty dveře? Tady tudy to nejde. Já už jdu, prosím tě, já vím, že tam mám jít. No dobře, no tak brokovnice bude asi později. No bože, kdyby ty schody byly tak daleko, jako jsou daleko. No tady nic není prostě, no. Jsem to prošli. Ívej. Oni tady buzerujou. Crispy, the door, now. On it, Captain. Man, security here is tighter than a cannon, Crispy. I can breach the first security system, but I can't go any further without an L1 access card. The security station directly across the hallway has some cards. Cole, hustle up and find an access card. I'll cover Crispy. Okej, už běžím. Jsem tam byl a nedal jsi mi pokoje. Tak. Dobrý den. Ty vole, výcucnej granát, lol, to je dobrý granát, ještě že jsem tady tudy to prošmejdil. Jo, ruku mám, fuj, se like, jo, tady to je. Je to normálně vcucne, to je mazec. Takže, sem dáme ruku, teda aspoň doufám, tak, tady to musím stihnout. Výstup zamítnut. Piču. Víte co? Já jsem si to splet s tou brokou, jo? To bude tady. A nebo taky ještě ne. S tou brokovnice je fakt sranda. Jo. Tajný top secret dokumenty, to je potřeba oskenovat. Střel ho dozad. Jo, tohle není Fortnite, do prčit. Zdůř, Bedgane. Tak, tady mám tu přístupovou kartu. Bezpečnostní karta, přístupová karta, bože.
Jdeme zpátky. Station under full lockdown. All security personnel Záci report se to budou designated divit. ESCON perimeters. Doufám, že to docela jakože běží, protože je to stará hra a poslední dobou streamovací služba zase zlobí. Takže nevím, jak je to rozpixlovaný, nikdo nenapíše, nevím, jestli se to drbe. Tak, teďka ho budu muset chránit za každou cenu. Jo, až mu dám kartu. Jo, už si ji vzal. Tohle zrovna došly náboje, počkej, jdi do prdele. Almost there. Almost there. A když to nedám, to v čudu, oni můžou zabít a můžeme začít znova. A já nechci opakovat. Jsem opakoval. Kde je? Dělej! Ho, trpaslíci jdou! Tak je to. Arena 51, no máte to tam napsaný, měl jsem problémy s náhledem, doufám, že se vám líbí. Takže jsem tady skoro na každý stream. A já jsem rád, když tady jste všichni třeba i. Nebo co nejdýl, že jo. Jako třeba včera, to jste tady měli být, mě sklouznul prst a udělal jsem nejhorší volbu zase. Už to začíná být tradice. Nejdřív Heavy Rain, tam já jsem nechtěl, ona spadla. A teďka já jsem nechtěl, on mi sklouznul prst, že jo. Tak jo, asi tak no. Jinak, hra se pro vás ukládá, pro mě se ukládá automaticky a tak dále. Já vím, já jsem koukal. Já nestíhám už poslední dobou taky nic. Taky mě čeká ještě Spider-Man a dneska asi ne. Tohle bych rád dostreamoval, možná, že se to dá za 3,5 hodiny, tak se zvědavě, už se tady v tom malou potím 47 minut, ale ono to je trošku jakože... Jo. Je to mazecká hra, mně se to líbí, já jsem tenkrát hrál, ale už si z toho nepamatuju nic. Jinak hraju to, kdyby vás to zajímalo, na normál, ovládání takový postarší. Fotbalový zápasy, tréninky. Nevadí, ale záznamy jsou, že jo? A když nejsou na YouTube, jsou na Twitchi anebo na Mixeru, tam mě najdete taky. A občas na Facebooku. Jo, Resident Evil DLCčka, ty bejvejně. No, nebudu se bavit, nebo bych tady řekl Wolf a... Vyprůšlých. Tak. Hoši mě utekli. Náboje, moc jich nemám teda. Tak pojďme. No. Jinak hlavní hrdina máte tady, to je ten Cole. Hraje 2001 nebo 2005, teďka přesně nevím, už jsem zapomněl. If we can hook up with Delta Team, me, Ramirez and Crispy stand one hell of a chance of making it out of here alive. Ani získání peci, oni získají větší. zase plát zavadil. Chci se vás zeptat, zvuk je v pohodě? Jako hlasy, ty jsem schválně nechal navíc. Nevím, ale já jsem za vás rád. A když budu střílet takhle, jakože, protože já do toho nemluvím a já se snažím soustředit. Jo, tady už je to rasovina. Já musím nahoru. Teďka nějak.
Teď už to řve do uši. Není problém, já trošku stáhnu. Jako ta střelba, že jo, efekty. Já už jsem to trochu stahoval, no. Ale hlasy chci nechat, že jo. Tak ještě napište. Zase, aby to nebylo moc tlumený, že jo. Když máte špunty, je to něco jiného. Prosím vás, vemte si třeba obyčejný sluchátka. Já mám teďka špunty, mě to taky řve do uší. A když koukám bez sluchátek, tak to skoro třeba není slyšet, že jo. A tohle je pak největší průšvih problém a všecko. Takže použít nastavení. Mám na uši. Jo, takhle. Tak to jo. Tak, teďka musím se dostat do kanclu. Jo, teďka budu mít brokovnici, vážení. Jo, teďka budu mít broku. To je sranda. Budu lítat. Garfield by si ji půjčil taky. Tak pojďme. A můžou mě se střelit a je to Delej! Ty zadní části těla. To se fakt nedělá. Tak jo. Ne! Les nahoru! Víte, že je velký rozdíl, vážení, když budete hrát v soukromí, tak vám to půjde o dost lépe. Když streamujete, ještě do toho mluvíte. No tak do To snad není pravda, oni mě musí sundat ze zura. Na něco se vymluvit musím. No? Jo. Les! Já se tady zabiju jenom kvůli tomu, že tady chodím po traverze a nedokážu. Já vím, že vám mám otevřít další dveře, jinak se odsaď nedostanem z tohohle pitomýho skladu. No, už to vyčistili. Tak, paráda. Tak, nová hračka, jdeme na ní. Čau, oči. Jo, ještě to musím pustit a bude veselo, počkat. Jsou. Tak, tady. Jdem. Teďka sem narazí, spíš exploduje tahle potvora, ještě to nebouchlo. A já se odsaď teprve dostanu. Nepojď. Zkoušíš, my jsme doma. Vole! Jo. Emergency fire doors are now closing. Evacuate to a predetermined safety location. Rychle, takže dostaň se za Ramirezem, OK, Ramirez umře, Eltera neumře. A já už jdu, prosím tě. Já si radši nechám broky. Jo, těch mám dost. Ještě sbírám nějaký hápka. Pak jsem tady ještě vynechal. Ahle. Tajný záznamy, na to se pak můžeme podívat. Bad gun. Je tam velký monstrum. Podívej se, tamhle tudy projde. Pro. Arcel. Co to je? Kde jsi? Mám, že tam zas bude tak bublej. Tak, hurá nahoru. Jo, běžím.
Za tebou. Možná, že ho můžu... Ne. Jo. Náš kamarád se nám promění. Koukejte, jaký má svalstovo stehení. Dá si někdo? Stupík. Takovej minibosek. Jsi mě dotknul, jo, teďka, no to seš teda. Aha. Nic jiného tady není, já musím dojít sem a tím budem pokračovat, ne? Nebo jak to bylo? Počkat, výtah, jo. Command to Has Team Bravo, status report. This is Cole, sir. Specialist Cole. Where's Ramirez? Dead, sir. They're all dead. Has Team Bravo, we did not receive your last transmission. Say again. Repeat. As Team Bravo, we did not receive your last transmission. Please, say again. As Team Delta. Jdeme k prezidentovi. McCann, Ramirez, Crispy. We've been on 100 missions together. They didn't deserve to die like this. No one deserves to die like this. Poslední stání. To říkají starý chlapi. 60. Nebo kdy. Wow. Musím dávat většího majzla, už jsem tady sám, než se dostanu k ty deltě. Tady už jsem to nehrál, vážení, takže to je emočně nezaujaté. Vůbec vám o tom nic říkat nebudu, dívejte se, jak si tady povedu. A já jsem sám zvědav. Je to, buď mě to jde na poprví, tady někde chrčej. Pojď si pro mě. Tady zpátky. Ale není vás tady málo. Koho tam na linie odkouká? Prostě broka je tady OPčko. Ať chcete nebo ne, za chvíli mi dojdou náboje. Mary! Mary! Co se ti to stalo? Mary, počkej! Jo, takový chrám. To dělal schválně. To je brán granát. If you can read this message, please switch to Dreamland's internal network communication system. Repeat. Please switch to Dreamland's internal network communication system. Jo, potřebuju pomoc. OK. A to, jak to mají rozložený, tu klávesnici, tak to vůbec špatný není. We're holding up substantial hostiles and have retreated to a defensible location. We need immediate assistance. I repeat. Takže co nejrychleji jim pomoct. Takhle na mě bafnou. Teďka jsem se léčil, kde byla ta lékárna? Tady. Jsem ti zvědavý, jaký boss fight tady bude. Záchod, bod delta. Krása. To bude krutý. Ježišmarja, ty vole, ty máš co? Ano, do prdele. Přesně. Holy shit. Fucking A. I'm happy to see a familiar face. I'd be happy to see a lot more than one. We got blindsided. Some kind of creature kept us pinned down here. Creature? That was an alien, Lieutenant. Aliens or not. We need to get those artillery turrets loaded to stop the next... Here they come again. Cole, stay Takže close. půjdou z obou stran, co jsem pochopil. No, to je dobrý.
Tohle je moc slabý. Já tady chci tu v rohu. Ani hovno. Kde jste? Všechno mají vybity. Co já mám dělat jako tady dalšího? Počkej. Aha, oni mě budou krejt a já to tady musím, aby jsme se dostali odsad. Ježíš, tady byli pavouci, ty vole. Jsem zahlíd pavouka, já mám klaustrofobii, nebo jak se to říká. Hoj, holky. Můžu si vás vzít všechny? Rokovnice je plno. Ty vole, to je až na druhé straně, jak se tam mám dostat. A tudy. No. Oh. A nějaký raketomet? Ne? Co to je? Upstairs, Cole. Grab the ammo magazines and load up those turrets. Takže magazín, zásobníky, mám to naplnit a ono se to odpálí. Ne? Aha. A to tady tak jen tak procházím. Vůbec se nic neděje. Tak, fašírka, ale jak si taky. Oh. Phaser. Jsou více strán. Dobře, já budu jenom vykrývat. Co ty bleky berou? Okay, let's get that comm working. Cole, find a way to get that system up and running. Right. Tak jdem, no. V zásobníkuch nasráno. No i moment, osmičko, já nevidím, já to na chvíli pauznu, doufám, že mi to nespadne. Takže se mi nějak posunul chat. Kamo, mám hroznou chuť na mekáč. No, tady masa je dost, no. To je pravda. Statistiku zavřem. To tady nechám toho takhle. Jo. Super. Cole, looks like you found the problem. Now there's got to be some tools around here to repair it.
Vždycky vzorek Homo sapiens. Tam je sapiens, ale dobrý. Že jsem to nevoskenoval. Řádně. Databáze položka, OK. Jsem měl jít jenom kvůli tomuhle sem. Tak. Jo. Víš, že jo, v pohodě. Přebíjet nebo co? Fuck! Ty vole, kde seš? Srdačky! Hele, nedrž se dveří, víš co? Počkej. No. Víš, že jo, asi tady nejdřív doplním hápka a všecko. Nemám náboje, frajo. Teď to kecám. 6. Tak. Dobroky tu nejsou. Nejsem nadšenej. Dobrý soundtrack, ale já ho mám puštěný jenže tak na minimum. Takže jako... jo. Fight to fight. Tak jsem měl být nahoře nebo co? Ježkovi oči. Aha, ono se to přerušilo. Jo. Kabely. Tu kabel. Tady kabel, vole. Tak, dobrý. Jsou tady nějaký náboje? Ne? Nejsou. To bylo všecko? Bože. Ještě se někde fajtí. Command, this is Haz Team Delta. Do you read me? I read you, Lieutenant. We've located an armory within your proximity. Access it for additional supplies. We're working on extracting you now. Roger that. Marco, put that cannon to good use. Right! No a já co jako? Front! No dělat. Let's recon that storage area. Takhle. Follow me, Cole. Následuj Cheva. Chevo, pojď. To je stavebnice, ty vole, pojď. Stavebnice. Já nemůžu přebít. Ať si tam poradíš, že jo. Got it. No, chránit a hledám tady náboje, jako. Lidi, výbušniny a hlasy zpátky. Už zase? Aspoň, že to mají šikovně udělaný. Počkat, jak já se tam dostanu. Tady jsou výbušniny. Žádný dveře. Nahoru. Nemůžu. A tady. Tohle jakože podlezeš? To není možný. Můj bože. To si dělají říč tohleto. A tady. Kde broky? To jsou co? Kde jsi? Meťoure. Místo zima. Okay. Kdy dál? Pavouci, vole. To sraní jedovatý pavouci emzácký. Tam se nevejdu. Tam asi neměl jsem. Čákat. Ježíš, už to začíná být bludiště.
21 metrů, kam jsem se to dostal? Můžu umřít, prosím. Pane hlídač, nechte si to na pozdějc, prosím vás. Máme výbušniny. Boží světlo, brokovnice! Jsou sračky tohleto, ty vole. Dost. Já musím za nima. Jako teďka kudy, ale. To je sprkna. Super. Okay, now to set that explosive. Follow me. Mám tě následovat. Následuj stavebnici a vyhraješ a zachráníš svět. Jo. Kam to jdem? Jo, ty to vyhodíš do luftu, co? Cole, hand me the explosives and hop into that turret. No, kdy? Alright, Cole, get ready while I set the explosives. Můžu u toho zůstat, prosím? Já se chci dívat z první vlíd. Nemůžu. Proč? Tati, já chci být v první řadě. Radši zrovna došly náboje. Tak, jsme v bezpečí, já se tady radši džapnu. A mít až k němu, jo. Aha, hele, já konečně to můžu použít. Ne? Okay, Cole. Take aim and shoot the explosives. Jo, střel tu výbušninu. Pojď, to je teda show. Nemají šanci. Teda aspoň doufám. Teďka? Teďka teprve se mi zahřívalo dělo, jako. Now's good. Cole, get your ass moving. Aha. Marco, take point. Let's move it. Aspoň, že tady nemají trhavý přechody, jako. Hodně. No ne. A čím to mám sundat? Bombonem? Nechceš na šlerku, stáhne ti z prdele. It's that thing again. Tak jo, je to na mě. Přišel jak borec, odchází jak borec. Dobře. Cole. Tady máme Cola. Celý tým vržítí. A better death. Is there such a thing? I have to be hallucinating. Madness must be a side effect of the virus. I know this much. Chu is dead, but as long as I'm still breathing, there's nothing else but to follow that voice. Jeden z nich
Takže možná se stanu jedním z nich. Jako začíná mě bolet zadě, no. Co seš zač? Wow! Vůbec co mám dělat? Oni mě nechtěj. Kráso, nechte mě. Mě zabijou. Cčkem útočení, jo. Dobře. Jo, tak jeden zabit. Super. Je tady. Dobrý, zahraju si i za emzáky, no to jsem nečekal. I tím nepřátel doplňuješ mutagen. No, počkej, být či nebýt? Ale být. Tak. Lehký skákání mezerníkem. Jo, DNE. DNA teda, sorry. Musíme udeřit dříve. Než oni. Jo, ním zjistili, že já jsem zmutoval a teďka mě budou používat jako zbraň, jo. To je super. Jeden, druhý. Paráda. Musím to doplnit určitě. Kačko. Díky za žebřík. Zo. Já jsem alfa samec určitě. Nebo něco nadřazenýho, že jo. Napůl člověk, napůl oni. Jak to tady říkají. Jo, a je to tak krásně přesvětlený, že si nasadím znova brýle. Tady dolů. Proč? Tady nic není. Okay, jsem zpátky, jo ne, že jo? Jo. Máme žebřík pod trubce nahoru. Jo. Vylez. Tak do prčic. Já mám rád parky, ale ne parkourista nejsem. Tak tam dál. Sířině. Bude to tak. Jezdí tady nebo co to je. Máme nahoru určitě. Ale kudy? What the hell? Chodiště. Jo, tady. Aha. Ok, nedá se tam vylít. Jděte výtahem. Jděte do 3. patra. Já už chci být někde jinde. Tohle je taky mise. O, pozor. To se nedostane. Prý vědět, že můžu rozbíjet. Chytit se tu nedá. To je taky slepý. Ne, jako vážně ne. Tamhle. Musím čučet do země, jo, to je hrozný. Super. My time is precious. You must find Dr. Cray. Only he can prevent your descent into madness. Find the mutagen, and I will ensure Cray finds you.
Koukám, že můžu mluvit s mrtvolama. Táhni. Záchytnej bod. A to, že jsme ta stvůra, jak já tady zjišťuju. Pojď nahoru. Jo, tam to nejde. To vlastně, co mi to provedli? První maso. Hej, to není fér. Krásu. Mutagen je super. Nemáš zbraň? Počkat, já ten mazec. No, teďka už jdeš po mně, co? Ty vole! Tohle chci mít za sebou, nahoru. 6 metrů. Extrakce dokončená. Mám, že v tomhle těle už zůstane. Levé tlačítko, nepřátelé, Mutagen. Najít broku. 1,2 propad síť. Když vlezu do tohohle, předpokládám, že se zase proměním. Tady psali o... A survivor. Interesting. Cool. I am Dr. Cray, head of the Bioweapons Division. I see you carry the virus. Do you feel your lungs burning yet? You need to come to me. Quickly. To je fajn. Že mě tady teďka provází. Jo, jich chrápou někde. /X pro změnu z člověka na... mutanta. Jo. Můžete se, koukám, vybrat, za co budete hrát. Říkat, já vás nechci skenovat. Ale asi to bude důležitý. Co to tady je? Teď si pro mě. Abych mohl využívat nějaký věci. Nebude potřeba, nebudu to používat. Kopr! Pašky, nestřílej. Mutace kámo je důležitá. OK. Úkol najít toho Cartera, nebo co to je. To je z té dveře. Kešu, vole. Já nemám lékárny do prčic. Žádný. No, tudy to prostě nepůjde, no. Ono mi to částečně doplňuje i tu ten mutagen. To prdel, ty. Je! Doktora Kreje. Mutaci můžu zůstat jak dlouho. Tíkat se tu nedá, takže jako...
Tady hodí granát. No přesně musím mutagen, no. V tomhle těle jakoby jsem silnější. Dobrý. Kdyby do... Aha. Tak všetci. Nebo já se odhodím granátem, když už jsem na té chodbě. Není tady něco. Pistolové náboje. Není. Pistolky. Kdyby mohl aspoň běhat, jako. To tady jezdí. Je dobrá. Dovolení, ať to dopadne jak chce. Já jsem se můžu pak vrátit, ne? To nějaký zmutovaný. Čím nejdi. Musí to nějak jít. Vyjdete? Nebo ne? Proč je to tady, když tady nic není? Abych se mohl transformovat. Ale dokumenty. Varování. Tajné dokumenty odemčený. Co tam je, ty vole? Pojď! Kurde, tady není žádná lékárna. Jako ne, že bych se bál, jo? Zkusím transformovat. Ty vole, tohle asi nedám, vážně. Jsem. Jako mutant jsem rychlejší, dobrý vědět. No, ale už mi došel mutagen. Pláč a podrž to. A u čeho? Je tady. My wife, my child, please no. Damn you all to hell. What will become of our work? My wife, my wife. Co dělá? Help us. Tady se asi můžu healovat, ne? Ty kráso, těch... Co tady zabili?
je zas tak zlý do toho. Zbytečně ale zabili jako. Protože to bylo zavřené a já jsem se tam nemohl dostat. Munice je plná, ale já chci brokovnici jako. Vem to. Bezpečnostní karta level 2. To jsou nějaký sračkovní jidi. S tímhle se mám s nimi vypořádat. Počkat to jako zpátky na chodbu. Nevím, tohle bude asi healing. Poprčit. Doktorský, vylekal jsi mě. You must take care. The infection can take you over. The antitoxin has only provided you with temporary comfort. As your condition deteriorates, you will lose control of your humanity. So hurry, Mr. Cole, if you want to live. Oh. Ježíš, tam je další, že jo? Samozřejmě já to trošku stmavím, protože já jsem to zesvětloval. Takhle. A je rošmelcuje jak sračkovat. Hele, další, pojďte další. Pojď sem, nezdrhej! Tak. Access granted. Ježíš, cesta dlouhá do toho Teska. Teskomat. The mutation takes hold. I hunger to consume my enemies. A lot. They become nothing but fuel for me. I try not to use its power, but no, je z něj tohle jenom. If I am to choose between mutation and death, the choice becomes increasingly clear. Pokusný králík, ty vole. Vnitřní změny. Já mám ještě nějaký parazity. To je hustý. Aha. Ten mazek. Ježkovi oči, oni tady na mě čekají už. Nemám moc mutagénů vytočit. Oh. Dělej! Má silnější zbraň v sakru. No a když se beru mutagen. Byl takový flap tady. A vypadá jako kdyby jsme nikam jeli. Tady je výtahu, vyber si. Výtah, vyber si. Dáme jídlo, možná hned, tak no. Máme další. Tu je nějaký doktorský. Dávat pozor. A? The latter stages of the virus makes the subject more agile and aggressive. A perfect tool for spreading the infection. But that doesn't last long. Vypadá to jak Long enough to Marťani, spread the virus
The cycle then continues through its contagious corpse. Jo, injekce jak má napíchaný, tak to vypadá jak z jednoho hororu, já nevím teďka jak se to jmenuje, ale strašně brutální horor. To je po věznici a... Hej, oni je vypouštěj. Ne, oni je zkoumají. Ale ten měl injekcí 3x tolik, jako. Jo, asi bych se měl transformovat. Abych nebyl prozrazen. Someone from topside. No matter. Our soldiers will take care of you. But he's been infected. Even better. Yes, even better. Should our guest have some company? Yes. Jo, oni mizejí už. Appropriate. Chci taky ten teleport, jako. A dál. Vole! Že jsem se proměnil, jak bych to nedal. Ale sanitárka. Pip, pustíme další. A kde jste? Ty vole, elektrický šoky, jako sice... Nechápu, proč to děláte, ale vůbec se mi to nelíbí. Za to musíte zemřít. Tak co dál? Výtah. Počkej! Výtah jede beze mě. Je dobrý. A jsem v čoudu asi. Prčit jsem se vypařil. Dveře odemčeny, ale jaký dveře? Jaký dveře se mi otevřely? No. A? Ale ne. Bitva skákače, takže tohle je skákač. No, teďka ty dveře. Oh. A to jo. Zraku mutantů. Takže pitvání mutantů, zjišťování jejich abilit. Granáty mám. Tamhle jsou dveře. A tady je to taky otevřený. Jo, zlatý důl. Já konečně mám broku. Super. A to jde projít, tady to jde. Kde byl boss? Tam jsou dveře. A jak se k ním dostanu? Už jsem vybral. A tady něco ještě. Já mu můžu ubližovat. OK, ještě jednou. Tak.
My jsme měli. Kámoš uhořel. No teda ne můj kámoš, ale jeho kámoš asi. A... to jsou neprůstřelný skla. A někde tady musí ještě něco být, ne? Jak se dostat nahoru? Secure checkpoint. Tady, že by... Mr. Cole, the soldiers of the Illuminati are destroying the base, removing the evidence of their existence and the pact they made so long ago. A za úkol If všechno they destroy zničit. the elevator power conduit, you will be unable to reach my lab and receive your cure. Stop them. Then find me. Zastavte je. Jediné energetické vedení a zabraň jeho zničení. Aha, takže to já mám zachránit ještě ke všemu. Hlídej si závda. Oh. Tlač a potrhne mrtvoly pro doplnění mutagenu. Aha, jasně. Když nemám mutagen, tohle použiju jako mutagen. Oh shit, shit. Dost? Nezlob pačku šmoulu. O, dobře. Čic. No, nevím. Ty vole, ty jsou teda. Hej, tohle je pás. To ne, hoši. Boing, já vám dám na prdel. Tak, pojďte. Tak, mutagen. Jele. Kdy mi to jde? Jo, když jste v tom tvorovi, tak vám to ubírá. Nešlo by to tamhle tudy, to je škoda. Ještě to mít dveře. Něco dalšího? No ještě jeden. Já nemám mutagen. Super. Kde ses ty tady vzal? No. Munice plno. Tak já sem skočím ještě jednou. Skočíme, zatancujeme. Nasrkáme se, džusíku. Jedem. Brokovnice jsou slabý tady proti tomuhle. Šmejka. Dobře, na blízko je to dobrý. Dělej! Tak. Kde ušlo? A nevím, co je na druhé straně, ale nechce se mi tam moc koukat. Takže nic. Do autorizace nemáme, nejsou autorizace. Tidy. Moc dobrý není. Doktorský zase. Mr. Cole, you will find the power conduit further down the hallway. The forces of the Illuminati are near.
You must stop their treachery. Najdi energetické vedení a zabraň jeho zničení, to vím. Zapomněl, že se můžu vyklánět, ale oni sem určitě zas naběhnou od někať. Ty kráso, mám tak málo na to. To nedám. Jo, já jsem to říkal. Ej, nepůjdu to znova, že ne? Super. Tak dám. Jo, ale už mi běží čas, jo. No a to chci stlačit asi ne. Stačil jsem přehodit. Žer se. Dělej, přebíjej. Tady nikdo není? Co se like? Mám půl minuty. Ty vole, tohle je fakt už trošku jakože, jo, těžší. No. Ty vole, tak už to přebij! Zrovna když nemáme náboje. Ježíš, ne, to je naschvál. Cože? Jak jste mě zabili? Prasklo v elektrice, nebo co? Dobře. Tady zase zabijou. Tady není kde se schová. No tak. Dobře. Pojď. Tohle asi přes mutagen nepůjde. Daj mutuj. Jo, kdyby. What? Neviditelný čávo. Dáme jeden. Krm se tam granátem, pokud možno. Dost. Dobrý. To by už šlo. Asi na popáty, ale fajn. Něco tady. Zdraví z posázavy. Řekl bych, že to nebude všechno.
Excellent, Mr. Cole. There may yet be hope. Hurry along. My lab is well defended for now, but dark forces are beginning to trouble me. I await your arrival. Musím tam našlehat granáty a bylo by. Ty ošaní určitě neměli. A já se nebudu zdržovat, já jdu dál. Neměli do brokovnice. Tak, a kam mám jít teďka? Jdu do výtahu? Ne? Jo, nemám přístupovou cestu. Tady je cestu. Já už vím. Tam jak byly zamčeny ty červené dveře, to checkpoint nebo něco takového. Můžu vzít i tudy. To mi říkáte až teď. O, karta. To nic. Teď jsem tam byl k sakru. Jo. Kde se vzali, tu se vzali. Access granted. Cray. He dangles a carrot in front of me. Promise of a cure, if I save him. He better be for real. This thing I've become, I don't know how much more I can take. Takhle vypadá gól, no to je hustý. Život nebo smrt? Taky dobrý. To je jako Beyond. A to bylo život nebo smrt taky. Mám plno. Jo, kolik pater? 3. level. Dobrá. Aj, to se kurde dají. I vole, Romové, nechte to, neházejte odpadkama. Nic proti, jo? The Dark Soldiers have blocked your path. Work your way through the maintenance areas and find my lab. Najdi servisní výtah do laboratoře. To bude zase počkat. A chtěl tady sebrat náboje třeba. McMate. Střelovačka! Tak pojďte. Já vám říkal, že tady bude ještě jedno. No, to jsou ty superové granáty, které můžu používat. Bude one tap, počkat. Jak to lítá zleva? Ty hajzlíku! Jo, mě trefí a já ne. No proto. Vlastně bych měl asi šetřit. Do pr... Ty kráso. Tak jo. A jedem. Tudy to nebude. To nejde stisknout? Super. Servisní výtah, no to bude asi tohle. Nebo to bude krabice od jahod. Jau!
Je. Žádný poplaky mi volat nebudete. Do šmejda. Doufám, že jsem se trefil. Jo, super. Je někde nějaká kapela tady hraje. A tady. Jo, 19 metrů. Jak je to daleko? Ježišmarja, nějakou servisní kartu potřebuji zase. Fuck! Žabáku! Jestli mě tohle to zabije. Kde je? Tyhle! Pojď. No, paráda. Můžete hrát za něj a nemusíte, no. To? Joha, přechodová komora. Nebo jak já se tamhle dostanu? To nepřeskočím. Není za zlatý prase. Počkat. Tady. Nahoru vylist, ale jak tam vylist? Možná dolů. Ok, já jdu dolů. Je tady žebřík, prosím. Dolů běž. Nejdi. Ozubený. Nepotřebuju. Tady nic není. Jo. Quick. Ne. Ty nekvič na mě. Jo. Injekční stříkací stříkačky. Tak do prčic! Co tam bereš? Já jsem byl dole, frajere. Jo, poslouchej dobře, jo. Bys na mě nestřílel. No, já potřebuji přístupovou kartu, prostě bez toho se neto. Nehnu. No, tak jo. To nemůže být tady. Ne. Není. Zavři se, ať mě to pustí dál. Nepustí. Hej, děláš si ric? Tak mě řekněte, kde tady ta přístupovka jakože je? Tohle to nemůžu přeskočit. Ledaže. Ty vole, takže ne. Jdu do armádní místnosti. K čemu mi to je, když já to tady neotevřu? No a dál. Hlava mi to bere, ale... Zase... Tohle to má takový zoom, jo. Nic házet nebudeš. Leda, že bych to zkusil tady, ale to je pitomina. Tak. Jo, tady, no jo.
Vážení, sorry, já jsem si toho nevšiml, no. Počkat, ale to jsem o něco níž. Ne, to je blbost. Hej, ženský, řekněte mě, kudy dál. A co tady mám mít mutanta, jako? Takhle to nejde. Ne. Taková ptákovina.
blbý, no. Kde ještě? Kde tamhle? Já na něj nevím. Já to nejde prostřelit. Jdeš to? Máš to. Tak já to zkusím ještě dolů. To je rozbitý nějaký. Tady pořád někdo střílí. Koňa! To dámhle seš. Meťoure. Cože, já to na tomhle musím stihnout. Jak je cej. Je, dělej. Tak, paráda. Takovej zášku. Mr. Cole, the enemy's destructive efforts have been all too effective. The containment tubes have become unstable and must be shut down. Hurry, Mr. Cole. A malfunction would be catastrophic. Warning, containment field unstable. Já zase mám něco stíhat. To je blbý. Jak se nemůžu hoši trefit. Tam ještě. Co dál? Co to? Nebo ještě ne? To jsou šmejdi. I něco. Nebo jak já se dostanu nahoru? Jste. 2 minuty. Tady. Nějaký jádro. Transport system deactivated. Aha. Najdi servisní výtah. V této díře mám najít servisní výtah. To je dobrý. Ty děláš prdel, ne? Kde seš? Na tebe nevidím.
na nějaký žebřík. Chceš mi říct, že vylezu po tomhle? Pustý. Helej. Servisní výtah bude nahoře. To snaží. Au. Mě zasáhli. Klepeš. Nevidím ho. To je tamhle. Šmejdem brňami, kde seš? Jaká je polo. Se tam nějak musím dostat. Tady. No, díky pavouci. Me happy, you happy. Tady. Ano, tady. Kráso. Nemáme se spát. Meťouři. Jeden výtah. Constant duel between mutant and human is taking its toll on me. Being a minion of Dr. Cray is getting old, fast. My body aches. I'm losing control. Cray has to have that cure for me. I need control. Jo, co se tady děje? Jsou se mnou. Jako k čemu to je dobrý? No tak skoč. Sebral náboje, co tady jako dál? Tady tudy.
fabrikárnu. Kurňa. Munice doplněná. Kvůli tomuhle mě nepustil dál. To je super. Dejte v trezoru Národní banky. Jako Xavier, koukám taky na vozejku. Victor 5, stop your nonsense and prepare the bay. Do it now. Sorry, yes, extraction bay. Do it now. Every failure leads to success. I am optimistic that your altered state will be the variable that history will see. Pane Avatar. Něco ti bouchlo. Reinforcements. Mr. Cole, stop them while I prepare for your decontamination. Ten si nedaj. Vrať se a zapij všecko. Ty krás. To nežere, ale dobrý. Teďko ne. Je! Ty jsou blbý teďka? Okay. Je ten druhej. Kolik vás tu ještě? Tak jednou mě vyhodí, ať to jdu vystřílet, po druhý zase, ať se vrátím. Jedouši, už se rozhodnu. Do what you are told, Victor 5. I decide what risks to take. Ježiš, to máš za kozla na hlavě. The doctor decides the risks. Must do as told. Ah, yes, there you are. Please proceed to the biolabs. Podívej se, co Viktorovi pro získání vzorku. Úkol. Takže jak já se tam dostanu? Nějaký výtah by tu nebyl. You will find Victor 5 in the biolab. He will begin the decontamination process. Zásobníky. A Viktore. Klonování mistra Wrighta. Takže tady budou nějaký kloni. Toto je taky další, jo. This is bad. The mutants, they are awake. Someone should do something. Not safe. Not safe. I don't think you should go in there. What did the doctors say? You are his friend. You must be scanned. The doctor wants you scanned. You must go. Moscow one? Moscow play? Nic.
Ani vstávej, mrtvolo. Doktore, zemřel pacient. Is it safe? More. In the next room. Victor 5, what are you doing? This is no time for childish antics. Open the lab. Our guest, Mr. Cole, will help. Oh, open the lab. Oh, málem jsem zapomněl otevřít ti dveře. Vrata spíš. Uklízečka dorazila. Kopie vyrábí kopie. Dobrý. Že tu něco je? Tak pojďte. Víš, že mi došly hovado náboje? Že jo, jdem se vylečit. Without the isolated complementary DNAs. Hurry. Hurry. He's like chilling next to his Yes, the scanner. Please step into the scanner. Ten scanner fine. The doctor will make you better. But the scanner. You must step into the scanner. Dostaň se do sterilizační komory. A já tam teďka nechci. Nějaký ámo. Hele. Potřebuješ malý klíček. No, tak kde ho seberu. Dobrá. Lezu dovnitř. Jinýho nezbývá. Doufám, že mi dětku nesežereš rokovnice. Hold still. 1. Guide rails locked. 2. Mark 1, 6, 5. Subsurface. Interesting. The mutation has taken hold of your cell structure quite gracefully. Your body continues to evolve between mutant and human. Is this Edgar's other plan? Scan complete. Done. Excellent. Bring that template fluid back to me immediately. Follow me. To trvalo. You take the template fluid to the doctor. Sebrat vzorek kapaliny. Nastaví Vincenta zpět do laborky, to bude zase dlouho trvat a já tam dojdu snad sám. Ty si kecej po cestě sám. Bože. Fortunately, unable to truly replicate without a host. Nebo tě střelí. You are the host. Cell, living organism, or no? Dědečku. Hurry. Ano, rychlejc. Faster. Helej. A main lab, Dr. Cray. We must hurry. He will be angry if not. Doktor je v prdeli. To je padení. Tu něco je? Okay, Mr. Cole, forgive my immobility, but you must take your template fluid into the fluid bay. Once you're done, you can come back here. Jsi mi řekl pozdě, já už to tam dal. A je. Dr. Cray, you have violated the pact. We must hurry. They have returned. You must now surrender your life. Zdejte se. There is no escape Nebo to for you, všechno Dr. zničím. Cray.
Your security system will not last much longer. They have become smarter than I thought. We should hurry then. Get into the chamber. Computer, start the decontamination process. Decontamination commencing. Please authorize bioanalysis. Dr. Winston Craig, 440326. Analysis proceeding. Subject is bisected. I cannot guarantee a quick death. I'm mildly flattered at the attention you afford me. But I know my life is done. Uncharacteristically humble, Doctor. Humble? My mark has been made, and even you cannot write the effect of its legacy. Oni vás ještě před sebou. Nothing afraid, Mr. Cole. We must bring him to a mutated state before he can be fully healed. Stage 2 complete. Cannot complete process. A power surge has compromised the system. Jo, oni mě vylepšili, já myslel, že mě uzdravuje. Decontamination aborted. Jestli tam, doktore. Kde seš? To nevidím. Takže teďka můžu vypouštět i nákazu. Dr. Cray was never a perfect specimen, flawed at best. The human elite will have their weapon. You must find me and continue what is to be undone. Are you worth my time? It was my time. Je to můj čas? Není. I think I understand Dr. Cray's fascination with me. He was looking to master the link between human and alien DNA, but he never came close until the infection inside me. For some reason, the mutagen reacts differently. It's evolved further than even he imagined it could. Líhnutí parazitu. Cole, we are experiencing interference with the command system. We have intermittent contact with base security elements. Link up with them in the weapons lab. I repeat, Cole, the command system is being jammed. Link up with base personnel in the weapons lab. Takže najdi cestu do testovní laboratoře Vězíček, což se... The contagion that discharges from your body, it seeks life. Its purpose, to infect the next host. The chain of death prevails. Já, blueprint. Mimozemský granáty. To je plný. A co tady propaluje? Vemte si jednu hlavu, prosím. Retinal scan complete. Pojď tady byl, co to je? Trošku jako lizardi. Mám jí dolů, to je jasný.
Jdi cestu přes poškozené dveře. Ach, to je jasný, to je tudy. No, ale bacha na laser. Jo, a tam se dostanu jak? Munice. To si... No comment. Je takhle. Neříkej, že jdu zpátky. Ne, jo. Jsem nemusel skákat. To je stejný. Není pravda. Počkej, já do toho střelím. No. A toto nešlo hned? Asi ne. Co to je za pazvuky? Jajaj. Když prší, meťouři v řadě za sebou. Ani neskoušej, co je tohle? Líheň. O, pozor. Mutagen. Ještě jeden. Umři, no. Přístup do laboratoře. Bude tudy. Pojde. A spavouci? Co to bylo? Co to bylo? Tohle toho nešlo zabít?
Zabil jsi mi doktora, ty vole. ...25 metrů. Dobře. Píšťalo. Se jako dostanu jak? Jo, tady. A dál. No. To snad není pravda. No tak ty kokosy, co proč tam nespadneš? Ptákovina, já se tam nemůžu dostat. Jo, napravo skočím. Upsa. Ještě traverza, proto to nešlo. Je zavřený. Nic není. Fuck. Toček šmejdi. A to je jako všechno, jo. Konečně broky. To mi řekni kam. A kudy? Díky. Ty kráso. Weapon fusion charging. Že by otevřeli tady bránu? Firing sequence initiated. To prdela. Ty vole, hajzle jeden. Vzduš má co? Nechci, kde byly ty schody.
Ale kde to je? Já to teďka nemůžu najít. To tamhle až. Račko, umři. Možná zbytečně teďka, no. Weapon fusion charger. Weapon fusion firing. Máš prdel, ne? Tak jo. Tak jinak. Švejk. Zajímalo, odkud teda přijdou, jako. Aleme se. Další top secret. Zpráva o laseru. Weapon fusion charging. Tak, ještě tohle. Firing sequence initiated. Tak hurá do veselýho. Když nemůžete jít. Kde jsou další? Ještě nahoru, jo. Prdele, jak se tam dostanu? Tudy. Tudy ne. Tady... To byl boss nějaká. Mám do toho střelit potrubní cestou. A možná tam přeskočím přes tamhle to, co tam je. Ono to staví mimozemskou loď. Aha. Firing sequence initiated. Co to má dělat? Firing sequence initiated. Dobrý testy. – 30 metrů a přemýšlím, jak se tam dostat. Do prdelky. Takhle ne. Kdybychom to měli rozstřelit. Firing sequence initiated. To nebude tak. A jestli spadnu, jak je mrtvý. Joj, tady.
Pojď. Kurňa. Něco po mně klofe. Ježiš, to je bludiště. Máme rádi pavouky. Nechodíme na brouky. McCann had a theory about everything. What would he say about the horrors that surround me? The horror I have become? I have come this far, and I can see the beginning of the end. But whose end will it be? Moudrá kniha. Setkej se ze Spec Ops. I'm telling you, I don't know the codes. They're automatically changed in a level 4 lockdown. Nech ho bejt. To jsou šmejdi. Nezůstalo tady ještě něco, ne? Tak jdem na ně. Kámo, přežil jsi to. You must find the backup comm station at the base of the stairwell. It's our only link topside. Get help. Tell them that. A mám spojit most, jo. Jo, tady je to UFO. To tu ztroskotalo. To tady zase co střílí. To já nic nevidím. Jo, oni jsou tamhle z meťouři. Ty krásou lasery. Aha, do toho já nesmím. Mě pust. Tak, kde byl ten druhý? Takže to je až tak daleko. Láskon! Do prčic! Dobrý. A dál. Vole, co je zase? Co tady čekáme ještě? Mě asi zabije, ale já to zkusím schválně. Weapon not charged. Oh, nabijím se.
A do toho radši nepolezu, jako, nebo mám do toho vlízt, už můžu. Kyslík, dusík, sodík. Singularita. Tak letíme do prdele. A dál. Kurňa, to je veselý tady teďka. Tak jo. OK. Tak, tohle je nahoru. Co dalšího? Může to ovládat poločlověk. Ne. Protože je to zavřený a už se zpátky nedostanu. Pojď. Záchytnej bod. Pušto! Tak to ne, uši. To ne. Já nemám lékárny. Prdele! Změna směru. Se na to nevyseru. Jo. Další tajné dokumenty. So. Uh-oh. Tak, šmeťouři. Ty náboje. To musím obejít.
Zpráva o technologii Hyper. Je ti horko? No, tady je taky horko. Saucer top hat released. Tak, UFO uvolněno. Prdele. Tak já se dostanu sem. Tam někdo naběh nebo co? Ježíš, zase odsaď. Mohlo by, no, už to dneska zase vypadalo a prdlej z toho. Tak jo. Ale já zlik byl. A jo. Tak, páni UFO. Jo, že já se do něj dostanu. Já dostanu vlastně tudy. Fuj. Já musím si vysunout výtah. Tak co, už můžu odletět? Ještě ne. Ještě ne, bože. Sejfuál. Tak, jdem na ně. Musím to jít vyčistit. Ještě to něco drží. Ale potřeba bych lékárny. To je dost. Jo, minule se ti to docela sekalo, zkusit to poladit. Jak jsem se na to díval, dobrá hra, ale nic z toho není, no. Protože to je... Víš co. Letre se. To ani nevím, že to tam mám na těch dívkách. Tak co ještě? Prčit? Jedna. Už nemám náboje, je to v háji. Ježíš, ono tady ještě dělo. Tak jo.
To mě rozštípalo předtím. Jo, ale co s tím? Tam na nějaký vejtah, já tam zkusím zběhnout. Už zase, tak si objednej, teď objednávaj, ne? Je ti horko. Je ten alarm. Jo, to jsem skenoval. Tady mě nevidíš. Vidíš? Ups. Jo, jak já se mám dostat tamhle k tomu? Tady mám skočit nebo co? Zabiju. Tamhle vypadá, že ovládat si panel ještě jeden. Koč doufá, vyčistí mu fon. Jo, to je jenom flak. Počkat, není tady plošina? Vypadá to na plošinu. A to projedu, a zase to bude nějaká ptákovina, kterou jsem si nevšiml. Které jsem si nevšiml. Prčice. Ale to nemůže být to UFO. Tohle nejde. Tohle taky ne. Chci odletět. To nejde. Tak já musím zkoušet alternativy, ale tam zase budou ty zmeťouři. Něco tady ještě je, ale co? Já to vím. Tohle nefunguje, zpátky to nemá cenu. To je blbost. Jo, je tam plošina. Bych poslouchal, co mi říkal, že jo? No není tady. Je hop nebo trop? Můžu ještě otevřít tohleto určitě. Je tam plošina, no. A co s... Já zkusím na ten létající talíř, jinak nevím. A modlit se. Mhm. Tak jinak. Hodíme Gčko. Tak ještě jednou. Tak, paráda. Seberu lékárny.
Tak to stiskni, kurde. Au. No tam ještě někdo je. To ty snajpři. Dobrá, do vozejku. Tyhle se ještě odráží, no to je dobrý. Jeden nebo dva. Ty vole, tak to nevím jako. What the hell, man? Tak, teď mám full zdraví, to je sice hezký. Běhnou tam jako samuraj. Teď to horší, vážení. Musí mi zbejt hodně zdraví, jinak je to v háji. Teď přijde zmetek od tamtať. Prdele. Tam je, že jo? To byť nemusíš. Je tam, je tam. Dva tam jsou. Jo, to dělo. Mě rozšmelcuje. Ví o mě, ví o mě. Fuj. Jo, a co teď tady? No prdele, to je. Taky panel nebo něco. Co mám dělat? Já se bojím. Aha. Pojď. Do háje. Určitě hlídaj knoflík nebo něco. To já jsem mám stejně jak předtím.
Jo, tam je to dělo. Výtah, to je tohle do prčic. Musím zkoumat rychle. Nic. Jo, tamhle je nějaký průchod. Terminál! Byla špatná strana, že jo? Fuj. Fuh. To by se hodil checkpoint nebo něco takového. O, záchytný bod, super. Cole, this is Bridges. To bylo. Do you read? The transponder signal is weak, but we see your position is close to the objective. Neumře. Tam jsou ty všiváci, co? Cole, this is Bridges. Do you read? Your transponder signal is weak, but we see your position is close to the objective. Keep going and get that comm station operational. We need to know what's going on down there. Bridges, out. Munice doplněna. McCann talked about cover-ups, but I always thought the government was too inept for hoaxes this complex. In this den of lies, will I ever find the truth? Does it matter? It all seems so pointless now. Lži z minulosti. Takže vážení, já to sice dneska nedostreamuju, ale to nevadí, přes 3 hodiny to stačí bohatě a příště tady budu pokračovat. Mějte se na Twitchi, na Facebooku, ne, na YouTube a na Mixeru, dobře. Přeju hezký večer. Díky, že jste tu byli.